It's ours. It's our game. Next McNally! Scott! Biale Show! Biale Show! Teda u někdo nikdy v životě neviděl! Jenem to vyhrát, lidi! Vyhrájem 20 000 korun! Tak jsme tady, nestíháme registraci. Ale my to stejně vyhrajeme. A víte proč? Jdem si pro míru! 20 000 in the air! It's ours. It's our game. Game over. Tak jsme tady! Yeah. A jdem si pro to! Tak jsme tady! Come on, let's go.